90% z vás tenhle seriál ani nezná. A musím říct, že donedávna byl i pod mým radarem. Když letos vyšla druhá série, tak jsem si ho zařadil na seznam a během uplynulého týdne jsem ho celý zkouknul. V podstatě mě držel neustále u sebe. Byl jsem svými spocenými zády nalepený na židli a hodiny běžely, jako Tomio Okamura běhá na ministerstvo vnitra, založit si novou stranu. Prostě tím chci říct, že je to skvělý seriál, ale není pro každýho. A po tomhle videu budete vidět, jestli je pro vás. Přeji pěkný den se Sure Studios, já jsem Aldirus a dneska se spolu podíváme na seriál Starosta a nezáv Starosta Kingstownu. Momentálně má venku dvě série a čeká na Green Lightnutí třetí. Hlavní roli má Jeremy Renner, kterého všichni známe z Monkey Love obskurního filmu z roku 2002. <laughs> ne, dělám si srandu, všichni ho známe z role nedá z filmu Neonet. Je to Hawkeye, ale to vy víte. Co možná ale nevíte o mě je, že jsem jako malý žral hodně kriminálky. Kriminálka Miami, kriminálka Las Vegas, kriminálka vložte americké město, to všechno běželo v televizi odpoledne, když jsem byl asi v pátý třídě. A často jsem prostě po příchodu ze školy akorát přepínal mezi novou a primou, kde běžely vlastně ty samý kriminálky jen v jiný čas. Některý možná nebyli tak špatný a na tom je lži a mentalisté byli fajn, sběratelé kostí jsou super, ale tehdy běželi až v půl jedenáctý a to už se musel jít spát, nicméně většina z nich byly kraviny a tak nějak jsem to viděl už tehdy, ale moje prozření přišlo s epizodou kriminálky Miami, kde vyslíchali nějakou holku, která jim řekla, že toho chlapa nezabila pak se ptali a co si o tom myslí a on řekl větu, kterou si pamatuju dodnes, buď toho nezabila, nebo nám lže Jakože ne asi, ty vole, jaký další možnosti tam jsou, buď toho nezabila, nebo vám lže, a nebo si na zahradě grilluje krtky. Oni chtěli vědět, na kterou stranu se přikláníš ty, vole, to máš být nějaký velký šéf. Každopádně se tím snažím říct je, že naprostá většina seriálu Banda půldu něco vyšetřuje a pak to vyšetří, byla z většiny odpad. A myslím, že už se zdaleka netočí jako tehdy a nezvrátí to ani Martin Stropnický. To ale neznamená, že lidé stále nejsou fascinováni zločinou. Ne. jen vyžadují originálnější zápletky a zázemí příběhu, než prostě vyšetřovací tým dostane případ a vyšetří ho. A v tenhle moment přichází starosta Kingstownu. Vynechal jsem pár kroků, ale prostě přichází starosta Kingstownu klasické kriminálky si namaže na chleba, který potom hodí medvědovi, který ho bude pozorovat při chlastání piva. Myslím, že koncept kriminálky dost šikovně přetáčí a ukazuje, že někteří filmaři se skutečně poučili z minulosti a vidí, co funguje a co ne. Nejsilnější stránka seriálu musí být premisa. No a premisa Banda Poudu vyšetřuje je prostě strašně nudná a ohraná. Tady sledujeme příběh neoficiálního starosty fiktivního města Kingstown. Takovýhleho neoficiálního starostu má v podstatě asi každý každý město. Je to taková hlavní postava seriálu, ve kterém vy hrajete a moc dobře to víte. Všichni ho znají a zdraví ho, jsou s ním za dobře a když potřebují nějak helfnout s něčím zdálivě nemožným, tak jdou za ním a on to nějak zřídí, protože má známý všude. Jenomže Mike McClasky není jedním z nich, protože Kingstown není obyčejný město. Jedná se o vězeňský město, respektive město, který stojí u několika nápravných zařízení a v podstatě každý z města v nějakým z nich pracuje, nebo v něm někdo jeho známej pracuje a nebo sedí. Mike je vlastně jediný člověk ve městě, který vychází jak s těmi venku, tak s těmi uvnitř. A je vlastně na něm, aby se tyhle dvě skupiny nesežraly. Dokonce na tom má postavenou živnost, ale dělá to hlavně proto, že ví, že kdyby to nedělal, tak bude ve městě druhý den válka co tenhle seriál se žánrem krimi dělá dobře, minimálně podle mě, je to, že se v podstatě úplně vykašla na detektivkovou část. V podstatě tady vůbec neřešíme, kdo a jak co udělal, protože to instantně víme. Vlastně vzhledem k majkovým kontaktům to často víme i dřív, než se to stane. Náplní epizod je tedy především vztah gangů, vězňů a ochránců zákona mezi sebou navzájem. Mike stojí jako nějaký neutrální bod uprostřed mezi nimi. Další, z čeho se tady tvůrci poučili, jsou superhrdinské filmy a souboj dobra se zlem v nich. Část publika je dost unavených z toho, jak dobro nakonec vždycky zvítězí na zlem, nebo v některých ojedinělých případech dobro přeci jen padne, my chceme náročnější morální rozhodnutí. Svět není černobílý a nikdo není čisté dobro. Stejně jako, že nikdo není zlý jen tak a má k tomu své důvody, které aspoň jemu dávají smysl. A tohle starosta Kingstown ukazuje jako jen velmi málo jiných seriálů. Určitě by se dalo říct, že i superhrdinské filmy a seriály tohle téma nijak nakusnou, ať už The Boys, Invincible, Falcon a Winter Soldier, a až jsou to všechno skvělý seriály, ale myslím, že v tomhle je starosta Kingstownu ještě předběhne. Sledujeme skorumpovaný, skažený policajty, kteří ale nejsou klasický skorumpovaní skažený policajti, jaký známe z dalších seriálů. Pořád se snaží chránit občany, ale často u toho zajdou příliš daleko, jindy mají pocit, že mají zákon ve svých rukou a když jde o krk jim, tak se v podstatě chovají stejně jako gengy. Na druhé straně sledujeme vězně a pouliční gengy, jejichž členové jsou často z menšin utlačovaných policií, mnohdy se narodil do rodin, kde si prostě vybrat nemohli. Seriál nám do Dobře ukazuje, v jak bezvýchodní situaci spousta z nich je. A samozřejmě postava Majka Meklaskyho, starosty Kingstonu, je v tomhle taky děsně zajímavá. Navzdory tomu, co jsem vám o něm řekl, tak Majkovi nejde o to, aby byli všichni šťastní pouze se zuby nechty snaží udržet status quo, i když si uvědomuje, jak špatný to je. Ve skutečnosti nesnáší celý Kingstown a většinu lidí v něm, kdy si ani nevybral, že bude jeho neoficiálním starostou. Rád by od odtamtud vypadnul, ale pořádně neví ani jak. A i když ho nesnáší, tak nechce, aby Kingstown hořel. Je to vlastně jedním z menších příběhů seriálu, Majkova cesta k tomu, aby mu na lidech záleželo víc a taky na městě jako takovém. Konkrétní další další postavy tu rozebírat nebudu kvůli spoilerům. Jak je asi jasné, seriál je hodně akční a napínavý. Proud je svižný a napětí vás skutečně drží jako železná pana. I postavy táhnoucí ději tady fungují dobře v tom smyslu, že ačkoliv má ve všem prsty, není to tak, že by úplně každou plotlinu vyřešil Mike. To je podle mě super, protože je to takový kliše, že krizi musí v seriálech vyřešit hlavní postava, protože se to jmenuje Stranger Things a ne Armáda USA posla atomovku na Hawkings. No já jsem rád, že je to takhle trošku uvěřitelnější. Akční scény tu jsou podle mě zpracované hodně dobře, v podstatě tu nejsou takový Rambo postavy, kdyby třeba někdo skopal na hromadu několik útočníků, naopak když na někoho naběhne víc lidí, tak prostě dostane na budku. I to mě na akčních filmech a seriálech strašně štve, ty choreografické souboje, kde je hlavní hrdina nejdřív skope na hromadu pár milionů, aby si to pak rozdal souboje s tím hlavním záporákem, který mu dá zabrat, ale nakonec ho stejně porazí tomhle seriálu ty souboje fakt vypadají jako souboje a přes monitor vlastně cítíte každou ránu. Tím se dostávám k poslednímu tématu, o kterém tu chci mluvit. A to je téma, kterým asi hodně z vás odradím. Brutalita. Starosta Kingstown je extrémně brutální a explicitní seriál. Na rozdíl od The Boys, tu sice zatím nejsou vidět fanfulini, ale na rozdíl od nich tu násilí nevypadá komiksově a to jakože vůbec. Já osobně spíš nemám problém s drsnýma scénama, ale tady jsem musel něco přeskakovat. Některé věci působily skutečně tak uvěřitelně, že mi někdy bylo i úzko. Přijde mi, že to nebylo vždycky nutné udělat do takovýhle míry. Nicméně fakt, že účelem je ukázat, jak drsný svět to je. Každopádně celkově jsem ze starosty Kingstownu nadšený. Po dvou sériích dávám na Aldimetru 9 z 10, kdy bod strhávám jednak právě za místy přehnané násilí a taky za občas trochu příhodný psaní. Pokud znáte termín Čechovová zbraň, tak tady je občas dost na sílu, že prostě nic se tu neděje jen tak. E, není to nějak hrozný, ale časem jsem si zvykl na to, že prostě ke každý scéně se nějak vrátí. To by bylo pro dnešek vše. Budu moc rád za like a odběr na kanál Sudo Studios. Pokud se můžete nás podpořit skrze členství na kanále, jako třeba Ondřej Novák nebo Captain Omicron, kteří nás podporují pátou úrovní prezidenta Ondry, nebo jako Lakatoš, Arnax, Matěrych a Voxus Obecný, kteří nás podporují čtvrtou úrovní kmenovým vůdcem Elzáku. Odkazy na všechno možné i nemožné jsou v popisku. Zatím se mějte a čau.